vždycky jsou na to dva, na to rozhodnutí, a když se rozhodne, že prostě chce to tak bude s tím nic neudělat. Jo? Takže prostě to dopadlo tak, že prostě máš cenu, která bydlí v Karlových Varech, s mámou svojí. Jsme v kontaktu, vídám jí, to je asi tak všechno. Jo. Ale nádherný ceny. Jako to je jedna z mála věcí, na kterých jsem v životě skutečně pyšnej, nádherný úžasný ceny. A fakt je, že vždycky jsem chtěl, já jsem si jako mladý dělal prodávací, že budu mít spoustu ženských a snažil dítě. Dneska jsem to částečně splnil a nebránil jsem tomu mít i další děti. Nějakého kluka? Chtěl bych kluka, takže jak říkám, prachy na to mám, tak to šel být další. Kdyby to byl kluk, nevadilo by ti, kdyby byl kulturista? Hele, nevadilo by ani kdyby byl feťák, ani kdyby byl cokoliv. Prostě ať si každý dělá, co chce, já nebudu nikomu ani svým dětem říkat, vole, dělej tohle a tohle. Řeknu jim, co dělají špatně, ale nebudu jim říkat, dělej tohle, co dobře. Já taky neudělal v životě spoustu věcí dobře a nikdy nebudu nic dělat dobře, ale dělám to prostě všechno po svým. A když není nic lepšího, když už něco chceš posrat, tak se aspoň posem sám. Jo? Protože když ti to posadou ostatní, tak to nikdy nemá takovou váhu. Prostě nejlepší si všechno superovat po svým, být úplně v píči, vole. Prostě ať si děti dělají, co chtějí. Já jim ukážu správnou cestu, já jim ukážu, co se dělat nemá, pakliže si stejně budou dělat to, co nemají. Jako co s tím udělat? Rozumíš? Jo, tahat je ze sraček, proč? Jo, od toho tady sice rodiče jsou, ale ty vole, to je špatně. Mluvím zase ze zkušenosti. Rodiče chtěli mít ze mě vysokoškoláka, tahali mě z průseru a takhle. A já schválně jsem šel proti nim prostě a proti tomu všemu. Kdyby se na mě vysrali, tak dneska třeba i tu vysokou školu, no. Prostě, jo, a bylo by všechno jinak. Prostě ze zkušenosti vím, že když na něco tlačíš, tak to nikdy mít nebudeš. Čili prostě ať si děti dělat, co chtějí. Tečka. Jenom si říkal, že ať sype ten, kdo závodí, kdo nesype, ať je závodí. Tomu jsem nějak jako, sice jsem tomu rozuměl. To dává smysl, když nezávodíš, tak se zapiješ a se kupíš úplně k ničemu. Jo, rozumíš? O tom to je. Prostě se chceš kurvit, jenom to tam se vypadá dobře, tak seš blbý. No a co třeba trojboj? A já znám spoustu dobrých trojbojů, který se to. Fakt. No. Hele, já ti řeknu jméno třeba, vole, David Lupač, ty vole. Jo, proč ne? To je český, ty vole, a zvedák kotle, vole, strašný. To je naturální, vole, trojbojař, ty vole, kdo zvedá si, vole. To trojboj, tam spoustu dalších skvělých trojbojařů, který nesypou. Jakoby ta síla jde udělat i bez sypačky do jistý míry. Naprosto nesouhlasím, ale Filip je nejlepší kulturista, Filip to asi spíš. Jo, jako... Jo, když se bavím o těch dalších, o těch nejlepších, tak ty samozřejmě sypou, ale jak říkám, jako, takhle, když se bude nejlepší, musíš sypat, vole, i v tenise, prostě, jo. Ale nemusíš... I v tenise. No, I v penise. I v penise, jo, takže prostě takhle, jo, čili sypačka je pro okolního sportovce, takhle, Super. A vy to chcete, aby jsme sypali, my to děláme. Poslední otázka, nejkrásnější otázka. Ty a bylinky. Jo, ve videích máš tady bylinky, tady to... V první řadě marihuana, základ, absolutní. Jo, a jako koláčky nebo toho víš. Volejme. Jo. S Kindergem si dáme, vole. A před nebo pod natáčením? Tak i před natáčením, jako jsme kolikrát byli, vole, setnutý, ty vole, byli na sračky. Fakt je ten, že bylinky požal hodně. Žaludeční čaje, třezalku na nervy, kotvičník po sypanej kotvičník. Po vysazení, ostropestřec na játra, na trvalé odvodnění třeba ten kořen z pampelišky, no spoustu různých bylinek, který v podstatě mají různý vlivy. Já na tu přírodní medicínu jsem prostě, když už jednou sypeš, tak musíš ještě kompenzovat. Když někdo tam sype jenom chemii, tak vždycky špatně skončí, prostě jsou fakta. Jo, takže rozhodně ne. Tak to bylo ode mě všechno asi. Super. Jo, takhle. Čau, ale budeme se dneska zatrénovat.
Hele, dneska ty vole jdu ze Zdendou někam. Dneska je Zdendou, takže mějte se hezky. Mějte se hezky a sledujte dál, protože uvidíte věci nevídané. No, a nestýcháme.